Ahoj, teď se rozebereme náš produkt privátní tržní analýzy, kde, jak vidíte, máme analýzu Generali z data 6.3., kde jsme analyzovali earnings, které proběhly 13. března a dnes týden po, zhruba vlastně týden, je to 6 dnů, po earnings si rozebereme, jak to vlastně celé dopadlo a v čem byla přidaná hodnota té analýzy. Tak, vidíme zde obsah, kterou obsahuje analýza, kde má vlastně základní informace, názory analytiků a tak dále. Základní informace o Generali jsou zde, je to vlastně už, kdo nezná Generali, takových lidí asi moc není, takže je to velmi známá finanční skupina, největší pojišťovací skupina v Evropě. Podívám se na názor analytiků před earnings, kde zde vidíme, jaké byly odhady. Generali zvýšila efektivitu nákladů a zaměřila se na expanzi v Asii a v Latinské Americe, proto se dalo předpokládat nějaké rekordní zisky. Tady jsou reportované tržby. Příležitosti byla digitální transformace, kterou taky vím, že vlastně Generali dost podstupovala. A zde jsou predikce od JP Morgan, meziroční růst. Všichni vlastně predikovali meziroční růst, jak zde vidíme, skoro až 10%. Jak výsledky dopadly? Výsledky dopadly na očekávání. Generali měla vlastně rekordní zisky a předčila všechny predikce a utržila rekordní růst, což jsem taky trošku předpokládal, protože jsem věděl, jak vlastně Generali funguje a jak tam funguje digitalizace a jak jim rostou zisky, která zejména jsem viděl v Česku, ale předpokládal jsem, že to bude i v celé Evropě a v celém holdingu. Optimistický scénář tady predikoval zvýšený provozní zisk, silnou poptávku a další věci. Pesimistický samozřejmě slabší tržby, ale to tak nebylo. Tady máme další věci, jako jsou rizika a příležitosti, externí rizika, interní rizika, zdroje informací, z kterých jsme vlastně čerpali a disclaimer. Tak, mrkneme na graf. Zde, když se podíváme na datum earnings, tak vidíme, jaký pozvolný růst. Tady na těch úrovních se nastupovalo. Tady už museli být všichni klienti v zisku. Je to teda 5%, není to tak extrémní zisk, ale vzhledem k tomu, když si vyhodnotím, jak obrovská firma to je, kde ty velký pohyby nebejvají na denním pořádku a vzhledem k tomu, že ta okolní trh padal, všechny indexy padaly, tak si myslím, že to je velmi slušný výsledek a můžeme být vlastně s tou analýzou spokojení. Tak jo, díky. A pokud byste chtěli tyto analýzy dostávat, můžete se přihlásit na našem webu a můžete dostávat další. Tak jo, mějte se, ahoj.